Rádi bychom vám představili činnost spolku Autisté Jihu. Lidé postižení autismem nejsou schopni navštěvovat aktivity, které jsou běžné pro jejich vrstevníky. Proto pro ně od roku 2012 provozujeme sociálně aktivizační činnosti. K rysům autismu patří i zvláštnosti v chování lidí s tímto postižením. V každodenní péči o osoby s autismem nelze zabránit nečekaným afektům, agresivnímu chování, neklidu a úzkostem. Tyto projevy narušují činnosti ostatních lidí s autismem. Člověk s autismem při projevech problémového chování ze všeho nejvíce potřebuje klid a relaxaci. V současné době je k tomuto účelu využíván relaxační koutek, který není zcela vyhovující.